Čest, jo. Sami? No, jasné. Jo, zatím, ale vlastně jo, Fidia tu je za dvě minuty. Jo, pohoda. A ráno se stávalo fakt super, ale dobré, je to v klidu. Tak den hezký, líbí jak Miraj, ale... No to jo, no. Miraj, já jsem mu volal totiž. Tady je, vole, úplná apokalypsa, ty vole. Miraj. Takže co ten Miraj, jako, nebo co se jako děje? Rozsekaný, jo. Takže kalil jako včera. No, asi něco tam kosnal. A já jsem se díval aktivní před 4 hodinama, že? Ty krása. To bylo jak, prošli jsme security, jo. Nevím, jakože on říkal, letíme. Že jako zaprvé, že jich začalo 24. Uvidíme, co Miraj. Takhle vypadá štěstí. Tak na podíčku, že? 47 zpátky jsem vstál. Kolik? Já nevím, kolik jsem vstál. Kámo, jak jsem ti volal, tak jsem zvedl telefon a říkám, do hajzlu. Ahoj, já jsme právě... Přiletěli, jak... Je to hezký tady strašně. To... A horko co, jaký tady je? Úplně hot, jak se je? Lukaso, pozdrav do kamery. Dobrý den. Pede se do studijka. My mic it up. Motherfucker. Vy máte jakože před, po snídaní, vy zuby? Jako tam bych asi skoro nacouval, ne? Tvoje to vypadá, mi dává docela LA vibes, tohle z toho. O, Italka už je na nás. Hi. Hello. Hi. Nice to meet you. Nice to meet you, Roberto. Roberto. Hi. Hello, I'm Lucas. Roberta. Hello. Nice to meet you. Vole. Co si tu je? To si děláš prdě. Very cool. Hello. Ty jo, krásný klavír. Tell me how crazy that I can go. Jede to, že jo? Jako jak tomu nemám co říct, no? A teď nám se? Mě? Cítím jazz z naší desky. Ale jako... Super, ty jo. Komu se to moc líbí? Tak tohle, sorry. Sorry. Sorry, my brother, but this is awesome. Jak to cítíš zatím? Very good? Very nice? Upřímně, synci fakt nemají za mě... Uvidíme, no. Nabíc si nemají roomy třeba, no, že si řekli na co room, že? Aha, aha. Bude třeba zpracovat trochu kluky ještě. Myslím, že je naučíme, jak se dělá sám, no. Koupil se nový noťas a... Nahraný? Stahla se testovací hra, jak to frčí, hej. Zatím pár dobře, no, jakože... Že co? Co jsi říkal? No, I can't hear them. Hey, one second, no one is speaking. Hey! What is that?
pochodujem do Vatikánu. Někteří z nás se tady potřebují vyspovídat ze svých hříchů. 666. Do Vatikánu. A to nechci dělat, ale jenom jako nad tím jako polemizujem. Jak se spalo? Brutálně. 9.18. Jsme tam měli být 3 minuty, že? Takhle se chodí do práce. Tahle prostě sraní. Tahle hovna, no. Play the bridge. To je velká sračka. Kamo, já slyším jenom Simona, vole, vy musíte ostatní víc. Okay. Finý to pro dnešní den. Ještě tady probíhá kol. Dobrý. To se zjede něco. Ne, to je bordel z dorávky, který vyzím. Krásná práce. Slyšíte? Ano. Řešil ty termíny a hlavně ty release date a došli jsme k závěru, že... Takže to bylo fajn včera. Jo, jako jo. Ale jako, že? Vždycky se to protáhne do rána, jako. Nějak nebezpečně, ale jo, dobré. Natáčení bylo super, zase bohužel máme asi 7 obrovských megahitů. A děkujeme zde přítomnému producentovi. Omlouváme se všem ostatním kapelám. A českým rádiím. Všem vlastně rádiím a všem lidem, kteří to uslyší, bohužel. To omlouváme a dneska vlastně velmi tematicky jdeme natáčet píseň Promiň. Tak Promiň. Omluvný song.